Pánské chronografy offshore. Tento švýcarský strojek je uložený v masivním ocelovém pouzdře na plastovém tahu s plastovou sponou s ocelovým zadním víčkem, minerálním předním sklem. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 10 barů. Netradičně umístěná korunka vlevo je šroubovací a při manipulaci musíme lehce uvolnit ze závitu a potom můžeme povytáhnout do dvou poloh pro úpravu ruček. Uvnitř se nachází hodinový strojek s hodinovou a minutovou ručkou, mimostřednou sekundovou ručkou, okénkem pro datum. Dále hodinky disponují stopky, kdy za pomocí spodního tlačítka spustíme rovněž tím samým tlačítkem zastavíme a horním tlačítkem vynulujeme. Pro efekt zde výrobce dodal ještě jeden hodinový strojek, který je netradičně umístěný na boku hodinek, kde si můžeme nastavit duální čas za pomocí korunky. Je to velice netradiční a originální kus.